Ahoj, víš to, že mám houbovou kuchařku, šumavská houbička v kuchyni. Tato knížka je skvělý parťák do kuchyně, ale i do lesa. Obsahuje 107 chutných receptů z hub a zároveň rady a typy, jak celoročně houbařit tedy co po celý rok v lese sbírat. A dneska ti ukážu, jak si udělat naprosto skvělou topinku s avokádem a polničkou topolovou. Tato houba je v naší přírodě příliš vzácná, proto jsem si ji vypěstovala v domácích podmínkách. A nyní je čas na to ji konečně zpracovat do pánve dávám a lžíci másla a tu čerstvou polničku topolovou. Jelikož je poměrně malá, taky ani nepřikrajuji. Mezitím si utřu česnek a rozmačkám v misce avokádo. Zali olivovým olejem, také přidám citronovou šťávu, sůl, pepř, čili vločky a nesmí chybět ani čerstvá hladkolistá petržel, kterou překrájím na drobno. Také samozřejmě osolím a jinak okořením houby. Já jenom solím, protože to avokádo bude kořeněné dost, ale samozřejmě můžete přidat jakékoliv koření máte rádi. Tak, co se mi potom vlastně dělají ty houbičky, tak si také připravím křupovou topinku, kterou natřu tím avokádem a na, vrch vyskládám ty hotové polničky. Dělala jsem je zhruba 10 minut. Zasypu světlým a tmavým sezamem, no a také překrájenou natí jarní cibulky. A je hotovo. Neuvěřitelně chutná záležitost, kterou doporučuju vyzkoušet, ať už polničku budete mít nebo ne, hodí se na to jakákoliv jiná huba.